buddhistický klášter je hodně zajímavý popis současné společnosti, tak bych to vůbec nepopsal. Tam začnou najíždět ty myšlenky, nestojím za nic, jsem k ničemu a ve chvíli, kdy se tímhle člověk bombarduje prostě jako celý den, tak pak i přijít do nějaký práce a říct, hele, tady mě máte a já za to stojím, je složitý. Málo kdo jako dítě je přijímaný úplně automaticky se vším. A my jako děti vlastně, když jsme potřebovali být přijatý, tak jsme potřebovali naplňovat nějaký představy rodičů, který byly kolikrát vyjadřovaný nějakýma nešťastnýma větama, který se do nás uložili jako to, co vlastně musíme dělat a musíme si říkat. Takže právě máme soustředit svoji pozornost na to, aby jsme zvýšili svoji emoční inteligenci do štolice. Krásně jako člověk zjistí teprve, jestli ji chce dělat. Jo. Protože když ji chceš dělat, tak to prostě dělat bude. To už není otázka, jestli jako máš, nemáš. Že v tom kulturním prostředí je to hodně nastavený, takže lásku vlastně máš dostat zvenku. Nastínil, proč je to dneska tak lehký a těžký zároveň, protože všichni máme tu závislost každý den v kapse. Jo. Útěk do nějakého lepšího světa a když se s ním porovnáváme, tak máme ještě větší depku. Jo. Že duše nepotřebuje extra, jako duše potřebuje jenom netrpět. Já vnímám, že i v tom kritikovi je laskavost. Že to je někdo, kdo tě postrkává, tak jako, ale nebude tě bičovat za to. Protože afirmace, které nejsou přesvědčený o hluboký vnitřní přesvědčení nebo opřený o hluboký vnitřní přesvědčení, Jo. jsou lakování si reality na růžovo a to se projeví nějakým strašným bordelem. Yes. Takže téma sebeláska. Chceš se nějak představit, nebo ne? Teďka už. Představit? Já mám stejný problém s tím představením jako ty. Já jsem prostě došel k tomu, že jako kdo jsem, dost dobře nejde popsat, to se musí zažít. No, to je prostě přesně, a teď se představ někde, prostě je fakt těžký pro mě popsat v 30 sekundách, ani ne, v pár 10 sekundách, kdo seš, s tím vším, co seš, abys jako vyjádřil všechen potenciál, který s tím druhým člověkem můžeš jako zažít, nebo mít, jako mečnout se. Právě mě se moc líbilo, když jsem se tě prvně zeptal, kdo jsi, a ty jsi řekla buble, tak jsem vnímal, že to je jako, že tím si vyjádřil prostě jako daleko víc a stejně je to jenom kousek prostě, jako je to důležitý kousek, který jinak moc nevytahuješ, ale je to prostě jako furt jenom kousek toho prostě. To je pravda, to jsem zapomněla úplně, jo. Tam o bublovi teď už moc nemluvím, no. Ne. Ale jo, je to asi nejvíc vyjadřující než nějaký 2minutový popis. Ale na to lidi musí vědět, kdo je bubla. Co je bubla? Jo. Takže téma sebeláska. Povíš mi, co to podle tebe je? To, co jsi mi říkal předtím. Sebeláska je slovo, který se v nějakých návodech na proměnu sebe objevuje hodně často. Ale málo kdy je pro ně daný konkrétní návod. A když je, tak není jakoby univerzálně přístupný, protože všichni jsme jiní. A pro všechny z nás je láska něco, co jsme se hodně jako naučili, že je láska. Každý lásku vnímáme jinak a proto i sebeláska se může projevovat různě. Naučili jako v dětství. Věřím, že hodně toho plyne z dětství. Věřím, že i představa lásky je ovlivněná nějakou kulturou. Řekněme filmama, knížkama a tak dál. Máme představu o lásce taky hodně definovanou zvenku. A právě to je to, vždycky máme tu lásku jakoby definovanou zvenku. Je to o tom, co je nám vyjadřovaný jako láska, nebo prožíváme, že je láska, jakože potřebujeme vnímat jako lásku. I proto podle mě je sebeláska složitá v tom, že v tom kulturním prostředí je to hodně nastavený, takže lásku vlastně máš dostat zvenku. Jakože jsme k tomu vedení a učení. Že jsme učení, že vlastně lásku dostaneš. Místo toho, že láska je něco, co jako můžeš žít zevnitř. A věřím taky, že láska je hodně vysoký level sebepřijetí. Že i když se podíváš ven, tak
nejdřív někoho jako respektuješ, pak ho teprve přijímáš, pak tam může být nějaká laskavost k němu, pak tam může být jako nějaká náklonnost k němu, pak tam může být nějaký jako obdiv k němu. A jako ještě Bůh ví, kolik kroků tam je, než jako můžeš říct, že toho člověka miluješ. A úplně stejně věřím, že je ta sada kroků jakoby vevnitř. Mm-hmm. Jsi celkově ne posloupně, ale jakože celkově. Věřím, že i posloupně. Věřím, že nejdřív se člověk musí respektovat, pak se musí přijímat, pak k sobě může cítit jako nějakou laskavost, pak k sobě může cítit náklonnost. A až tím jakoby postupným přijetím sebe se vším, tak může člověk dospět k sebelásce, která je vlastně jakoby výslednicí sebepřijetí, ale ne už chápu. Jako něčeho, co musíš mít na začátku, aby to celé fungovalo. To je, to nejde. To je prostě jako přesně. Miluji něco, co neznám. Chtít zvednout prostě 150 kg, aniž by si to někdy trénovala. Prostě. Souhlas. Je podle tebe nějaký způsob, jak si pomoct k té sebelásce dojít? Na co se třeba soustředit? Ale v rámci mý cesty za sebeláskou jsem objevil, že mi nefunguje, když si říkám, že se mám mít rád. Jako daleko docela. Protože prostě jako, hej, jak tohle jako můžu mít rád. Prostě. Ale tam jsem si objevil, že vlastně je to, že ten první pro mě funkční krok nastal, když jsem si uvědomil, že mám kamarády, který mám vlastně jako strašně rád, i když jako rozhodně nejsou dokonalí a třeba s nimi jako mám problém. Aha. Tak jako přistupovat takhle prvně k sobě, jako k tomu nějakému kamarádovi, kterýho možná úplně jako nesouhlasím s ním ve všem prostě, ale přece ho jako mám rád a neopustím ho prostě jako jenom proto, že je nějaký jako ne v mých očích úplně nějak, prostě jak by to mělo být. A skrz tyhle ty kroky jsem přicházel na něco, co já bych nazval jako laskavostí k sobě. Schovívavostí k sobě. Soucitem k sobě. A v něčem to vnímám jako přímý opak tlaku na sebe. Protože v něčem máme tendenci na sebe tlačit, aby jsme byli nějaký, protože pak se budeme mít rádi. Tam přidáváme ještě. A to je přímo proti tomu. Prostě tím jako si sobě vyjadřujeme, hele, nejseš dost. Což je pro spoustu lidí jako to bolestivý, co když dostává zvenku, je jako hodně ubližující. Ano. A sami si to sypeme na denní bázi. Jak teda, když by byl tady někdo začínající s tím, že OK, chci si změnit život, mám to už za sebou to těžký a už nechci mít další těžký, tolik těžký, chci to mít lehčí, tak jak mám jako začít? Možná ještě modelový člověk, dáme tam overthinking. Myslím, že tohle má hodně lidí, že máme člověka, co má overthinking, nemá rád svou práci a stýská se potom, že už neví, co ho baví a nedělá, co ho baví. Jo. To je docela balík. No, v rámci overthinkingu je to podle mě o tom, že je člověk hodně naučený, že věci musí vyřešit hlavou. A hned možná, ne? A že musí mít vždycky odpověď na to, jak to bude řešit. Tam podle mě vzniká overthinking, že pokaždý, když narazíš na něco, co nedokážeš jako teď vyřešit, tak máš pocit, že prostě to jde vymyslet teď, vždycky. Ale věřím, že spoustu věcí prostě z mý zkušenosti jako nejde rozřešit vždycky. A pokud jakoby je nemůžeš vyřešit teď, nenapadá tě to řešení, tak kolikrát je fakt lepší to vypustit, pokud to není něco, co aktuálně hoří. Prostě když ti teče voda, tak musíš teď vyřešit, jako jak ji zastavit. Ale málo kdy ten problém je
nutný řešit úplně jako okamžitě. A tam je podle mě žádoucí se nejdřív naučit do toho, jako nevím, položit. Přijmout to, že nevíš, že je to přijmout to a uvolnit se do toho, že vlastně jako to řešení fakt jako nemusíš vůbec vědět. Že ho nemusíš vůbec vidět. Že ho nemusí vidět nikdo kolem tebe, že prostě tady ještě to řešení jako není, protože se musí stát ještě nějaký věci, aby ta situace byla jasnější. Potřebuješ prostě jako najít nějaký jiný pohled na tu věc. To je k overthinkingu jako takovýmu. Mám pocit, že k tomu hodně pomáhá meditace, jakýhokoliv druhu, relaxace jakýhokoliv druhu, prostě cokoliv, v rámci čeho je člověk jako schopný na chviličku vypnout hlavu a tuhle schopnost jakoby rozšiřovat a kultivovat. Učit se jí prostě jako víc a víc aktivně používat prostě v každém dni. Souhlasím. Naprosto. Ať už to je zaměření pozornosti, o který si už mluvila, prostě, nebo pak ty další jako vypouštění mysli, ale myslím si, že první krok vůbec jako k meditaci jako takový je schopnost se zrelaxovat. Bez toho je složitý vůbec začít meditovat. Souhlasím taky. To není, z mých zkušeností to není možné. Že jakmile zavřeš oči, tak se ti to rozjede na plný bomby a to zastavit to už je jako... Jo. A je tam podle mě fajn, když si člověk najde vůni, co ho uvolňuje, teplotu, co ho uvolňuje, co já vím, deku, prostředí, světlo, prostě něco, díky čemu se může jako uvolnit a zrelaxovat a na chviličku té hlavy vypustit. A ve chvíli, kdy se dostaneš do tohohle pocitu, tak ten pocit jakoby vyhledávat tak často a spojovat ho s víc a víc spouštěčema, s víc a víc kotvama, prostě, který potom můžeš vyhledávat, ať už to je ta vůně, to světlo, to něco, prostě a spojovat to postupně s víc a víc a víc věcma, aby člověk mohl jakoby relaxovat na nějaký mikroúrovni často za den. Prostě. Jasně. Po troškách a máme větší výsledek než jeden velký a pak jsem to vykašlal, protože jsme to přehnali. Jo, a myslím si, že hodně u té relaxace je potíž, že žijeme v téhle společnosti, která je neuvěřitelně zatížená na dělání věcí jako vysokou hodnotu, díky který může v myšlenkách fungovat relaxace jako ztráta času. Ano. Myslím si, že hodně lidí to tak vnímá, díky, že jsi to řekl. Tady, děkuju. Díky. Tak krás. Relaxace, ztráta času. Mm-hmm. Spousta lidí dneska ani jako neumí odpočívat, protože se hned dostanou do toho stresu vlastně. Jakmile se uklidní, tak jsou mnohem víc ve stresu, než když něco dělají, protože ta pozornost je na té činnosti. Jo. Avšak neodpočívají, jsou unavení. Jo. A tam podle mě se dostáváme k tomu prvnímu kroku jako k laskavosti k sobě. Protože věřím, že většina lidí má nějaký zážitek, nějaký bytosti, kterou má ráda venku a chce pro ní prostě jako všechno dobrý. A ve chvíli, kdy se soustředíš na to, co si dáváš a co děláš, jako na někoho, koho máš fakt ráda. Prostě ve chvíli, kdy je někdo, koho máš fakt ráda, opravdu unavený, tak mu řekneš, zvedni se a běž něco dělat. Vůbec ne. Yes. Absolutně vůbec. Deka, postel, spát, čaj. A přesně. A jako proč je takový problém to dát sobě, když jako je to jasně nastavený pro toho někoho venku. Prostě. A to je jako... Jo, tohle to je skvělý způsob. Mně tohle funguje. Ale třeba ne moc často si to ještě uvědomuju. Že dokážu si uvědomit, že teď se děje to, že na mě ten druhý hlas křičí, vnitřní kritik, negativně, a říkáme jako přesně tyhle ty věci, že padej, dělat sešlína, a tam to jako zvládnu přeprat vlastní vůlí, prostě uvědomí, že tohle nechci poslouchat. Okay.
ale mnohem víc léčivý je, když si jako stoupnu přesně do toho druhého pohledu, kdyby to byl tenhle ten člověk, co bych mu řekla, kdyby byla na jeho místě, jak bych se zachovala. Yes. No to si hezky naťukla ty hlásky v hlavě. Protože to je podle mě ta největší potíž, která té sebelásce překáží. Laskavosti k sobě, vůbec jako schopnosti se přijmout a tak dále na všech těch úrovních. A to jsou nějaké jako vzorečky, které tady, nějaké větičky, které slýcháme od dětství, jaký bychom jako měli být. A tím, že jako děti jsme se naučili, že málo kdo jako dítě je přijímaný úplně automaticky se vším. A my jako děti vlastně, když jsme potřebovali být přijatý, tak jsme potřebovali naplňovat nějaké představy rodičů, který byly kolikrát vyjadřovaný nějakýma nešťastnýma větama, které se do nás uložily jako to, co vlastně musíme dělat a musíme si říkat, aby jsme si vůbec jako zasloužili lásku, zasloužili pozornost, zasloužili třeba jenom klid. Jo, to nastavování v tom nízkém věku, to je fakt mocný, no. Pak ještě škola, tam už je to složitý, no. Kolektivy do toho potom taky zasahujou, kdy vlastně jako ta potřeba být přijatý ti tam zasívá další věty. Ježišmarja, no, takže jenom shrnutí. Ten nějaký první krok, co by ten člověk s overthinkingem měl dělat, by byla meditace. Relaxace. Pak meditace. Pak nějaká forma meditace. Nějaký jako všimnutí si toho, co se ti v hlavě teď děje. Jo. A rozhodnout se, jestli to chci poslouchat. Ne jako, chci o tom vědět, ale můžu se rozhodnout, jestli to uposlechnu a jestli se nechci zachovat jinak. Třeba podporující k sobě. Jo. A vůbec jako začít se k sobě chovat jako k někomu druhému. Jo. Jako k někoho, koho máš ráda. Protože věřím, že tímhletím jako chovám se k sobě jako k někomu jinému, bereš sílu těm vzorečkům, který tam vevnitř fungují. Který vlastně celou dobu fungují já versus já a najednou je to já a já někdo jiný. Jo, a vlastně se inspirujeme z toho vzorečku, který už umíme jenom k někomu jinému. Jo. Jo. Protože věřím, že láska a laskavost jako pocit a přístup jsou většině bytostem naprosto přirozený, akorát to je pohřbený pod spoustou představ, jaký musíme být, aby jsme to mohli prožívat. Aby jsme byli hodní, slušní, správně, aby jsme byli výkonný a chytrý. Přesně. A i to, že vlastně musíme být přijímaný ostatníma, aby jsme mohli přijímat sebe, je strašná blbost. Ale jako malí to vůbec nemáme šanci pochopit. Právě. A tohle je podle mě hodně zakódovaný v tom, že furt ten náš mozek funguje na nějaký kmenový sounáležitosti. A zvlášť v dětství prostě ve chvíli, kdy tě nemají rádi a odmítají tě, tak seš přímo ohrožená na životě. A věřím, že v podvědomí spousty z nás furt funguje tohleto kmenový, nebudou mě mít rádi, prostě tak umřu, protože prostě jako se o sebe nepostarám. Ano, souhlasím 100%. Ale my jsme si teď zařídili společnost, kde tohle vůbec řešit nemusíme a přežijeme i sami. Ne úplně sami, furt musíš fungovat ve společnosti, protože jako ano, jde to asi urvat i sám, ale to je asi hodně složitý. Ale pokud jenom trošku najdeš práci, kde odvedeš nějakou svoji energii, tak vlastně jako postarat se o sebe dneska jde, aniž bys si musela být jako přímo účastná na nějakému kmeni. Jak je to naplněný život, je druhá věc. Podle mě jako k naplněnému životu potřebuješ nějaký kmen, potřebuješ nějaký blízký, bez toho to nejde. Ale už to není jako život ohrožující úplně akutně. To nemít. Rozumím, souhlasím, jako když hodně koukám do takové té materiální vrstvy, že té práce je kolem všude dost, máme spoustu možností, i jako spoustu kontaktů a tak. A myslím si, že právě protože tohle jsme jakoby vyřešili jako lidstvo v nějakém pohledu, tak se v dnešní době děje, co se děje. Že to jako ten pocit
boje o život přichází v té emocionální části, kde teď si myslím, že právě máme soustředit svoji pozornost na to, aby jsme zvýšili svoji emoční inteligenci pro lidstvo. Jo, to souhlasím. To je ta výzva, která před tou na materiálno zaměřenou společností teď stojí jako obrovská výzva. Protože vlastně my podle mě jako lidstvo zjišťujeme, že my můžeme mít jako bezpečno a blahobyt a materiální naplněno prostě a tamhle ovoce z Jižní Ameriky prostě kdykoliv v supermarketu takhle jako za nějaký peníze, který můžeš dát a máš to prostě. To je pravda. A zjišťujeme, že přes všechen technologický rozvoj a všechno možnost spojení se teď s kýmkoliv prostě, který jsme si zařídili a umělou inteligenci, která za nás řeší složitější a složitější problémy, tak vlastně ale nejsme o nic spokojenější, než když jsme táhli za bizonama prostě a zapálili si oheň, nad kterým jsme toho bizona opekli, protože hurá, jsme nějakýho ulovili, prostě jako nejsme o nic spokojenější. Jsme si vytvořili takový globální buddhistický klášter? Klášter. Buddhistický klášter je hodně zajímavý popis současné společnosti, tak bych Vysvětlím. to vůbec nepopsal. Myslím tím, když jsi v buddhistickém klášteře, tak musíš řešit práci, je o tebe postaráno, materiálně pohoda. Jasně. Takže ty musíš celý den, celý noci se starat o to, aby ti z toho nehráblo, tím pádem jsi veden k duchovnímu růstu. Jo, chápu. Takže tak. To je dobrý přirovnání. Didn't expect it. Ale hezký, to je fakt moc hezký. Jsme do toho tlačený, sami sebou vlastně. Jo, no. A věřím, že tam je ta materialistická past, která nás často nedovolí mít se rádi. Protože toho bohatství a té hojnosti je všude tolik, že člověk má kolikrát pocit, že když si to není schopný zajistit sám pro sebe, tak je něčím nedostatečný. Tak je úplně k ničemu, a je vlastně jako není hoden života. Dobře. Dobře, tak bych to asi úplně nepopsal, ale chápu, každý to máme na jiném levelu. Jo, přesně. Jo. A je složitý, zvlášť v místní český ateistický společnosti. Ateistický, protože většina Čechů ateistky nejsou. Věří v něco, akorát nedokážu popsat v co. Yes. Tak o to je to složitější, protože my podle mě jsme moc hezky opustili ty dogmatické rámce nějakého křesťanství a nějakých prostě jako minulých náboženství. Ale pořádně jsme ještě nenašli, čemu jako chceme věřit. Co nám vlastně jako funguje pro to další. A proto jsme se uchýlili teď k tomu momentálnímu konzumenskému materialismu jako tomu, co teď dává smysl. Protože vlastně ještě nemáme nic jiného. Zajímavá myšlenka. Protože věřím, že duše nepotřebuje extra, jako duše potřebuje jenom netrpět. I když trpí, tak si z toho zvládne vzít poučení, ale jako netrpět, jako stačí. Nemusí to přetíkat něčím prostě jako neomezenýma možnostma. Musí mít otevřený možnosti, nemůže být úplně krutě limitovaná, ale je tam prostě nějaký množství, řekněme, peněz, pod který je člověk jako výrazně nesvobodný a trpí. No, tam se k ní musíš nejdřív prohrabat, aby si slyšel, víš co? Jo. A věřím, že kolikrát je těžký se prohrabat ve chvíli, kdy se dostaneš pod tu hranici, tak tam začnou najíždět ty myšlenky, nestojím za nic, jsem k ničemu. A ve chvíli, kdy se tímhle člověk bombarduje prostě jako celý den, tak pak i přijít do nějaký práce a říct, hele, tady mě máte a já za to stojím, je složitý. To je krása. To je hodně level up. Protože ta sebemlouva určuje sebehodnotu. Jo. Víra. Pokud věříš tomu, jak sobě mluvíš, pak to tak je. A věřím, že tady víra úplně nemá takovou... Jako to, čemu věříš, ne? Víra jako víra? Tohle bych ani nepopsal jako víra. To je něco, co si
opakuješ. To je něco, co v tobě funguje. To je rámec, ve kterém jakoby žiješ. Dá se to asi popsat jako víra, ale je to vlastně to okýnko, kterým se koukáš, jak ten svět funguje. Přesvědčení je asi jako... lepší. Okay. Jo. Yes. Kdy vlastně je to přesvědčení, o kterém si se přesvědčila sebemluvou. Ano. Opakování vytvoří zvyk. Jo. A pak z toho vystoupit, musíme vytvořit nový zvyk. Jo. A v tom vidím, se vrátím k člověku z overthinkingu, který ho nebaví práce prostě. Že vlastně ve chvíli, kdy člověk k sobě začne přistupovat jako k jinému člověku, kterýho se má rád, tak věřím, že to, co se nejvýrazněji změní, aspoň tak to fungovalo v mém případě, je ten proud vnitřního monologu nebo dialogu, prostě, nebo jak to vnímáš. Že najednou začnou vyskakovat ty větičky, které jsou zbytečně útočný, zbytečně agresivní, protože tohle by si nikdy neřekla člověku, kterýho máš ráda. A najednou začne vyskakovat, že tohle si říkám a tohle si posílám úplně běžně. A nechci to tak. A tam podle mě se začnou filtrovat, když je člověk dostatečně bdělej, a na to je dobrá meditace, protože potom si zvyklá zaměřovat tu pozornost dovnitř a na myšlenky. A všimneš si toho a máš tím pádem možnost. A líp si toho všimneš. Jo. A pak se tam začne oddělovat z mý zkušenosti ty dětský vzorečky přežití a vnitřní kritik. Protože je podle mě hodně dobrý tyhle dvě věci oddělit a zatímco je podle mě absolutně žádoucí fakt překonat a rozbít ty dětský vzorečky a tím vyčistit vnitřního kritika. Wow. Máš jaký příklad? Člověk může udělat věc, kterou ublíží druhému člověku. A v tu chvíli, kdy překročíš prostě druhý člověka, věřím, že tam je důležitý mít furt zachovanýho vnitřního kritika, který řekne, hele, tohle bylo prostě blbě. No, a ten je takovej jako sebereflex. A je to přesně o tom, hele, tohle šlo udělat líp, tohle si udělal jako necitlivě, prostě jako poslal si tu druhou bytost do nějakého stavu, ve kterém by si asi sám být nechtěl, prostě, takže úplně jako hej, pojď to příště udělat jinak, pojď se soustředit na tuhle věc a je to přesně o nějaký sebereflexi. Ale ty seš strašný, protože se kvůli tobě takhle cítí druhý člověk, je prostě evidentní vzoreček nasátej někde po cestě, který jako neslouží. V této dynamice neslouží. Už chápu. Protože kritik tě vždycky vede k tomu, jenom hele, pojďme to příště udělat líp. Tohle bylo špatně, pojďme to příště udělat líp. Ale nikdy tě nepošle do toho, hele, ty jsi úplná protože jsi jako udělal tohleto, prostě, nebo neudělal tohleto. Nazadu nebo... až pod zem, prostě do pekla. Jo, a působí přímo na tvoje emoce, je to extrémní emoční manipulace. A pokud tam funguje útok na emoce jako takový, tak je to aspoň z mojí zkušenosti vzoreček, který je žádoucí jako překonat, pohladit, poděkovat mu, hele, díky, asi si mi někdy dovolil přežít, ale teď už nejsi potřeba. Prostě. Jo. Díky za to. Pěkně řečeno. Takže přepsat tu automatiku, která na nás mluví v negativním. Jo. A to jde podle mě taky postupně. A fakt je dobrý k sobě přistupovat v tom jako k někomu jinému. Je to na začátku 1000krát snazší. Yes. Souhlasím. To už je něco, co víš jak. Hledat v té slepotě, v té temnotě něco, co nevíš, jak se dělá, jak to vypadá, tak akorát narážíš. Narážíš. Strašným způsobem. A věřím, že i to může být pro některé lidi složitý. Jo. Protože to, jak mít rád druhého člověka, se učíme taky z nějakých příkladů a tak dál. A můžou být lidi, kteří celý život viděli jenom nějaký fakt nešťastný příklad, jak se chovat k druhému člověku a bylo to popisované jako láska. Jo. Pak můžou fungovat lidi, kteří prostě druhého člověka v rámci svojí lásky mají potřebu kontrolovat prostě a tak dál. A věřím, že pro takový lidi je o to složitější nalejzat tu laskavost k sobě. Protože vlastně to, že se absolutně kontrolují a tlačí na sebe, aby byli nějaký, je to, co jim bylo celý život předkládaný jako láska. No, pak nevědí, jaký jsou vlastně oni, nevědí, jak se k sobě mají dostat, když celý život
byla jistota, že se chovají podle toho, jak jim ukazují druhý. Jo. Já mám dobrý ty nastávky dneska. Tak je to hodně do jádra téma, no. Ty mi krásně ukázal ten můj obrázek, který jsem kreslila v tom období, se možná dám. A hodně mi to tady vyskočilo, když jsem mluvil o tom, že se vlastně skrz toho vnitřního kritika, který tě zakopáváš až pod zem, že reaguješ vlastně emočně na svou emoci. To je hodně hustý. No. Kritik tě právě nezakopává. Kritik je Sebereflexe. Kritik je zdravý. Pro mě v tom mým vnitřním prožívání, zvlášť když už projdeš kousek té cesty k té laskavosti a už se k sobě nemusíš chovat úplně jako k někomu druhému, ale už se můžeš k sobě chovat, protože už je to nějak jako přeučený a ten vnitřní monolog už je trošku jako šťastnější nastavený, méně destruktivně. Tak já vnímám, že i v tom kritikovi je laskavost. Že to je někdo, kdo tě postrkává, tak jako, ale nebude tě bičovat za to. Prostě. Souhlasím. Taková jako podpora, hele, dobrý, tohle se nepovedlo, tak pojďme to příště udělat jinak, to zvládneme, prostě teď už víš, co ne, máme jistotu a jdeme dál. A tam je podle mě žádoucí i nalíst tu schovívavost k sobě, že všechny ty negativní vzorečky, které tam žijou už docela dlouho. A strašně dlouhou dobu sloužily jako něco funkčního. Často jsme díky tomu prostě jako děti fakticky prostě dostávali nějakou pozornost prostě, nebo něco, co jsme jako děti potřebovali. Nebo v práci. Nebo pak v práci, ale věřím, že jako to je furt vzoreček, který je naučený někde hodně na začátku prostě, který právě, když potom jakoby selháváš v naplňování toho vzorečku, tak dostáváš jako zpětně se potvrzující smyčku prostě, která jenom to trauma rozkopává hloubš a hloubš a hloubš potvrzuje. Jo, píknu dneska. Pouštěj to. Ty krás, to brní všude. Je, dobrý, lepší. Jo, schovývavost k sobě. A je potřeba se podle mě v rámci této cesty připravit na to, že ty vzorečky jako zvlášť v nějakých slabých chvílích se znova ozvou. Že můžeš jako ujít hodně dlouhou cestu a už na sebe být Bůh jak laskavá prostě. A pak přijde chvíle, kdy to najede znova, protože prostě jako ve chvíli, kdy si v tom člověk fungoval Bůh jak dlouho, tak je to prostě zažraný a nejde to vyřešit prostě přes noc. Prostě je potřeba tomu věnovat právě jako vytrvalost a setrvačnost prostě a přirovnal bych to jako no, to je možná úplně přesný srovnání, ale jako hra na hudební nástroj. Prostě na začátku to vůbec nejde. A pak, když si to osvojíš, tak to nějak funguje, ale ve chvíli, kdy na ten nástroj nehraješ a pak ho vezmeš, tak jako víš, jak na něj hrát, ale znova musíš trošku jako to zopakovat a dostat to do ruky. Přesně a furt může přijít den, kde prostě jako to nějak jako nefunguje, ale čím víc jako hraješ, čím víc prostě dbáš na tu sebelaskavost, tím s nás to jde jako úplně kdykoliv to potřebuješ. No. Taky děkuju, že jsi tam zmínil tuhletu realitu, protože myslím si, že je to extrémně důležité i pro lidi, kteří se z něčeho dostávají, ať už klidně z psychických problémů nebo nějakých panických atak, že to vypadá, že už je jako dobře, už dobrý, už se radujeme a teď to tam zase uhodí, ale to je ten moment, kdy je důležité si toho všimnout, nastolit tam úplně stejně vysokou míru, možná trošku vyšší toho soucitu a laskavosti. A tam je ten důležitý moment, kdy se učí ten nový pattern, ten nový zvyk. Přesně tak. A čím víckrát se to zvládne a smíří se s tím, že OK, je to tady prostě se mnou, tím líp pak bude, jako tím méně se to bude objevovat
takový síle. Jo. Přesně. A to je za mě ten meta přístup toho sebepřijetí. Jo. Kdy to sebepřijetí je to, hele, strašně dlouhou dobu jsem fungoval takhle, nalízám tu cestu jinudy, ale tu cestu neznám, protože jsem šel strašně dlouho tímhle směrem. Tu cestu objevuju. Pro tu cestu většinou nemám žádný notičky, protože v rámci toho sebepřijetí prostě ti nikdo neřekne, jak se máš přijmout, protože nikdo není v tobě s tvojima myšlenkama a tvojima vzorečkama. A je to na každém, aby rozklíčoval, co jsou vlastně ty negativní vzorce, které ho podrývají. A to přijetí je potom o tom, že i když prostě mám v hlavě tyhle bubáky, i když prostě mě to hlásí tohleto, i když prostě se rvu s tím prostě jako třeba každý den, tak ale to jsem já a takhle si zasloužím jako i takhle si zasloužím, abych na sebe byl hodnej prostě. Obzvlášť ještě, jestli fajtíš každý den, tak to je sakra síla. Jo. A srovnatelně prostě zase s tím přístupem k druhému člověku, prostě, který mám rád, prostě někoho, o kom víš, že se každý den pere prostě se strašnýma bubákama, no tak mu nebudeš Bůh jak nakládat. Prostě. Ale tam je za mě otázka, jestli, no pořád můžou být bytosti, které to můžou mít překrytý pod vrstvou toho, že prostě bejt na někoho tvrdý je podoba lásky. Podle mě to zaměňují s nějakou disciplínou. Nebo něčím samozřejmě vždycky reagují z toho nejlepšího úsudku. Takže jako podle mě je to právě zaměněný s disciplínou, nebo chci to dítě naučit život. Jo. Vím, že ten život ho to naučí. Jo. Nemusí dělat rodiče. Nebo je to tak. lidi ve škole, nebo kdokoliv okolo těch dětí. Pak je otázka, kdo ho to naučí. Jo. To je ono. To je pravda. Ale balans vždycky to někudy přijde. Jo, vždycky to přijde. Vyhneš se tomu tady a přijde to druhýma dveřma. Jako jo, já pořád věřím, že přesně ten laskavý přístup k lidem kolem je a k dětem je důležitý v tom, pokud to chceme někam posunout, že jako být na sebe tvrdý funguje jenom pro strašně malý procento lidí. Protože si to dostane do toho módu přežití. A tak jasně, že na tom funguješ, ale ten nervový systém to fakt nedá dlouho, obzvlášť, když je ta míra fakt vysoká. Prostě narazíš a pak seš nucenej. Tak, let go, pojď se věnovat sobě. Protože z vlastní zkušenosti vím, že když na to dlouhou dobu člověk kašle a dostaneš se do bodu, kdy disciplína už nefunguje, ještě na sebe vůbec neumíš být laskavá, furt funguješ v tom módu, jako potřebuju po sobě dupat prostě, tak pak člověk podvědomě začíná vyhledávat většinou hodně nešťastný kompenzační mechanismy, kterým ten tlak jako uvolnit, zmenšit, zmírnit ve formě jakoby libovolné závislosti na čemkoliv potom. Jo, někudy to musí jít ven prostě. A věřím, že každá závislost na čemkoliv je indikátor toho, že k sobě člověk není laskavý. No, krásně jako nastínil, proč je to dneska tak lehký a těžký zároveň, protože všichni máme tu závislost každý den v kapse. Jo. Útěk do nějakého lepšího světa a když se s ním porovnáváme, tak máme ještě větší depku. Jo. Ale taky věřím, že ta laskavost k sobě, která říkám, pro každýho je jinak lehká. Někdo k ní má jenom krůček a někdo se tam prostě musí hrabat roky, ale jako vždycky to za to stojí. Tím mizí jak ten overthinking, tak potom víc a víc bliká to, co ti nedělá dobře. Ten koukáme na filmy od Marvelu, kde jsou hrdinové, kteří se sami sebe vyléčí a za hustý. Tady se řízneš a za 3 dny to máš dobrý, je to tak. A pak přichází obrovský odměny v těch dárečkách, když to začneme čistit a otvírat. A najednou máme tu zkušenost. Někdo s tím už počítá, že ten kámoš takovýhle je prostě. Jo, a vlastně to na něm máš rád, protože můžeš se spolehnout na to, že vždycky přijde pozdě.
čím jsi starší, tím máš méně energie. A to je podle mě jako to přesvědčení, jako pohádka, který když uvěříš, tak je pravdou. Tak to tak funguje. Souhlas. Když jsi ve stresu, stáhne se ti tělo, i klidně přes to tělo, když máš stažené tělo, tak se ti blbě, protože se necítíš ve svém těle dobře a hotovo. Každá myšlenka a slovo má v sobě emocionální náboj. A ten si do toho těla vkládáme. Takový to, že ve stáří se ti kazejí oči. Takový to všeobecně přijímaný přesvědčení, že prostě čím jsi starší, tím máš horší oči a můžeš s tím počítat. Prostě. Tak je o dlouhodobý neochotě koukat se na špatné věci. Protože afirmace, které nejsou přesvědčený o hluboký vnitřní nebo opřený o hluboký vnitřní přesvědčení, jsou lakování si reality na růžovo a to se projeví nějakým strašným bordelem. Ahoj, díky, že jsi tuhle epizodu dokoukal až sem, nebo dokoukala. A moc nám pomůže, když nám do komentářů dáš vědět, jaký témata by tě zajímaly, případně co se ti líbilo. Nezapomeň nás sledovat pro další epizody a kdyby si chtěl nebo chtěla prodlouženou verzi, tak ji najdeš na našem Hero Hero. Veškeré informace najdeš v komentářích a v popisku tohohle videa. Feel free, těším se na tebe příště.